Otevřete naši webovou stránku a klikněte na tlačítko Online služby. Zde naleznete podrobnější informace o systému. Dále klikneme na tlačítko Přístup do online služeb. Při prvním přihlášení do systému volíte Nová registrace nebo zapomenuté heslo. Vyplníte váš e-mail uložený v kartě u lékaře, zadáte souhlas a registrovat. Na váš zadaný e-mail obdržíte odkaz. Otevřete ho a postupujte podle pokynů pro vytvoření hesla. Při dalších návštěvách už stačí zadat váš e-mail a heslo do přihlašovací obrazovky. Klikněte na Přihlásit a otevře se hlavní stránka online služeb. Zde máte k dispozici náhled všech lékařů. Před odesláním žádosti je nutné vybrat vašeho lékaře, případně recepci. Pro zaslání žádosti o recept vyberte kolonku Nový recept. Vyplňte název požadovaného léčiva a klikněte na tlačítko Odeslat. Zde máte přehled termínů pod daným lékařem. Po otevření kolonky Napsat zprávu můžete napsat dotaz nebo nahrát dokumenty ve formátu PDF či obrázek. Po levé straně máte lištu, například k odhlášení nebo změně hesla.